Aloha všem, vítám vás u svého druhého dílu ze hry Zaklínač. A minule jsme bránili Kaer Morhen a dneska pokračujeme tam, kde jsme minule přestali, a to znamená v okolí Vizimy, která se nalézá víceméně tady tak na mapě. Mám žízeň jako hrom. Tak zajdeme k pajzlovskému kováři. Vítej. Buď zdrav. Ano, jsem trpaslík. Ne, nepodporuju skojatel. Ano, zaplatil jsem daně i úplatky. Mnohokrát, dokonce i dneska. Uklidni se. Chci si jen promluvit. Uklidním se až v hrobě. Doufejme, že to nebude trvat dlouho. Tvůj pohřeb si nenechám ujít. Zajdi i na popravu. Jednou mě přinutili koukat, jak věší nějakého nečlověka. Bylo to fakt vtipné. Ne, lidi tady moc rádi nemají, že? A nikde v severních královstvích. Jeden vizimský úředník nedávno dostal pochvalu. Vynalezl zvláštní šibenici pro trpaslíky. Co na ní bylo tak zvláštního? Nic, ale z ušetřeného dřeva se dá vyrobit spousta jiných věcí. Můžu se tě na něco zeptat? Poslouchám. No, tak a tady klasický rasismus v severních královstvích. Není to, že by třeba a EU bílí šli po Aziatech či černoších, ale je to, že tady prostě lidi jdou po trpaslících, elfech a gnomech. Tady to jsou rasisti v severních královstvích. Tak. Ano, tady mu prodáme tohle. Počkáte tady nějak zpátky? Ne. Musím znova. Poslouchám. A takže, kdo jsou skojatel? Kdo jsou skojatel? Bojují za práva nelidí. Skojatel znamená elfsky veverky. Mají na čepicích veverčí chvosty. A tady to by se naštvalo a odpálil nás, ale my chceme s ním kecat. Jsou v okolí nějaké veverky. Chceš mě nachytat nebo co? Neodpovím. Promluvme si o něčem jiném. Poslouchám. A takže... Proč místní lidé pronásledují nelidi? To je stejné, jako by se ptal, proč chodí liška do kurníku. Prostě to tak je. Lidi trpaslíky a elfy vždycky nenáviděli. Nerozumím. Tak zajdi za tím Parchantem Brogem. Já se o tom s cizinci bavit nebudu. To chápu. Poslouchám. Tak. Pojďme se o zbraních. Dones mi tři různé rudy a já ti vykovám skvělý ocelový meč. Podívám se po těch rudách. Ještě jedna věc. Za 35 orenů ti prodám tenhle skvělý tuk na meče. Není to úplně legální, ale já ty peníze fakt potřebuju. Asi nepomůžeme, protože my jsme právě opak. Geralt dokonce zemřel, když bránil nelidi. V Rivii. Tímhle tukem můžeš opravit zrezivělé zbraně. Je v tom sádlo a pár dalších věcí. Poslouchej. Tak ještě zajdeme do krčmy. I když tady je vývěska. Nástěnka. Možná by se tu našla práce pro zaklínače. Jasně. Ne, to je neodpustitelné. Ale nemůžeme. Takže, co tu máme? Smlouva na utopence, smlouva na baghersty, na ghouly a zatykač na magistra. Foltest. Ne, Foltest ho jmenuje. Tedy si mám pravdu, že je hledaný všude. Ale Geralt už pár takových sundal. Jako bratr Michal si, či tady jedno hajzla jménem profesor Kolkstein. Připravte se na velmi pisklavý hlásek. Siunce optima mater, kapka roztoku rtuti. Omlouvám se, zamyslel jsem se. Buď zdrav. Vítám tě. Já jsem Kolkstein, alchymista. Zaklínač. Geralt z Rivie. Zaklínač?
Nakolik si tak ceníš možnost prozkoumání tvého organismu? Na to bys neměl. Okázal bys vědě velkou službu. Rozumím. I když jsem si tedy myslel, že si cenných vědeckých poznatků vážíš víc. Vážím si vědy a vědců. Alchymisty nevyjímají. Totéž ale očekávám já od nich. No a co bys řekl na posmrtnou bitvu? S takovou mě ten respekt k alchymistům brzy přejde. Dobře, dobře, omlouvám se. K čemu potřebuješ krev ghoula? Máš jí? Jestli nějakou seženu, přinesu ti. Pospěš si, prosím. Potřeboval bych jí pro své výzkumy. No. Já si chci jim ještě pokecat, kolik s tím bude pro nás důležitý. Co tě sem přivádí? Nevypadáš jako místní. Bydlím ve Vizimě. Vracím se z velkého kongresu alchymistů, pyromantů a geomantů. Oxenfurt je nádherné místo, zaklínači, kolébka vědy. Nepochybně. Došel kongres k nějakému konkrétnímu závěru. Byla to úžasná zkušenost. Předložil jsem svou práci o konkrétnímu. Kongresy se neorganizují za účelem rokování o něčem konkrétním. V tom případě nechápu, jaký to má smysl. Věda je jako velká řeka. Samý proud, vír a zrádná mělčina. Samotný lodník nemá nejmenší šanci odhalit všechna tajemství řeky od pramene až k ústí. A tak zajede do přístavu a podělí se o své znalosti s jinými lodníky. Při té příležitosti se ožere jako prase a zbytek peněz utratí v bordelu. Už je mi to jasné, jak to s tou konferencí asi bylo. Věda je jako velká řeka, nekonečná, neprostá. Geralte. Promiň, zamyslel jsem se. Nic se nestalo. Mluvil jsi o svém návratu do Vizimy. Ano. Nebýt karantény, nestrácel bych čas tady v krčmě. Čeká mě nesmírně důležitý výzkum. Ve vzduchu visí převratné objevy a já tu marním čas a prolévám hrdlem alkohol. Navíc mizerně vydestilovaný alkohol. Poslal jsem zprávu příteli, kolegovi z alchymistického kruhu, aby mi vyřídil gate. Tak to ti přeju hodně štěstí. Děkuji. Musím je přece pustit dovnitř. Nevím, jak to vyslovuje, ale má se to vyslovovat glade. Ne gate. Ani gate. To se vždycky vyptáváš lidí, jestli si je můžeš prohlédnout a co by řekli vlastní pitvě. Ale ne, ale ty jsi přece mutant, dílo samotné vědy, cosi nepřirozeného. Tím se to v skutku vysvětluje. Neurážej se, jsem prostě hrozně zvědavý. Pomoc zaklínače bys nepotřeboval. No dobrý, to už nám řekl. Chtěl jsem se zeptat na něco ohledně alchymie. Konečně někdo, s kým je rozumná řeč. Už jsem si myslel, že obyvatele tohle bohem zapomenutého místa zajímají jen ty jejich přízemní záležitosti. Nejsem zdejší, to za prvé. A za druhé, kdyby si sedláci lámali hlavu s alchymií, nepotřebovali by alchymisty a ti by brzo pošli hladem. Ha, typický krátkozraký přístup. Alchymie je matkou všech věd, zaklínači. A víš proč? Protože nám umožňuje porozumět světu. Všechno, co nás obklopuje, tvoří alchymické prvky a sloučeniny. Předměty zájmu alchymie, které se tak zatvrzele vysmíváš. Ve tvém organismu neustále probíhají alchymické procesy. Díky těmto procesům můžeš jíst, dýchat a vylučovat. A co víc, díky nim také myslíš a cítíš. Alchymie je život. Změňme radši téma, než nás místní upálí na hranici za kacířství. Dědu, nemůžeš jen tak umlčet. No dobře, co jsi chtěl vědět? Ano, opravdu, ty, co jsou u věčného ohně, který je tady rozšířený, to dělají rádi, jak umíme ve trojice. Odkud bereš suroviny na elixíry? Abys esence správně vydestiloval, potřebuješ vhodnou aparaturu. Já osobně používám etanol v kombinaci s alembikem s dostatečně namontovanou rektifikační kolonou s měděným chladičem.
A když nemáš po ruce Athanor s Alembikem? Práce v terénu, rozumím. Jsem si jistý, že Olaf má nějakou fajnovou vodku, nebo spíš spiritus, který by se dal použít jako alchymistická surovina. Olaf je ten chlápek, co je prostě vzadu za pultem. Kde najdu ingredience? Jestli si je chceš nazbírat sám, budeš potřebovat knížky s vyobrazeními a popisy přísad získávaných ze zvířat a z rostlin. Další možnost jsou kupci, ale ti by z člověka nejraději sedřeli kůži. Co se tkání a orgánů z různých nestvůr týče, většinou si na to najímám zaklínače nebo lovce. Zajímavé. Zajímaly by mě receptury. Hotové receptury jsou vzácné a špatně se schánějí. Proč si neuděláš pár pokusů a nevylepšíš receptury, které už znáš? Většina lidí použití empirických metod ve vědě ke své škodě silně podceňuje. Obraťme list. Zajímavé. Ale vždyť jsme teprve začali. No a to je všechno. Tak, pokecáme tady s Vesnou. Vítej, krasavče. Vidím, že jsi unavený. Hej, nejsi ty ten, co zachránil to děcko u brány? Tak se to nějak přihodilo. Přihodilo? Kdyby se tak místním chlapcům občas něco takového přihodilo. Co si dáš? Tak, zkusíme něco vytradovat. Máme nějaký ty penízky. Tohle si necháme, toho střelíme. To jsem nechtěl. Tak. Co si dáš? Ne, to jsem nechtěl do pytle. Co si dáš? Pivo. Hned ti ho donesu. Jsi hrozně nemluvný. Kruger vám to typické. Díky a omlouvám se, tvá krása mě připravila o řeč. Rozhodně umíš lichotit, krasavče. No, to je. To už je jedno. Tak. Jak jsme na tom s penízkama? No, jsme. Prostě tu to proklikám, jestli to už mám přečtený. Většinou kecací nákupy budu přeskakovat. Ale jenom tady udělám výjimku. Zatraceně. Budu muset prodat zboží tady, i když to bude pod cenou. Tak to je smutný. Tak. Tak tohle koupíme, že to jsou informace. Baghers. Jo, nemáme penízky. OK, tak. No dobrý. Tak to prodáme, ať máme aspoň nějaký penízka. Jdeme se porvat. Takže mu kecat sešení. Je, Livordín. Tak, hra mi spadla, takže jdem pokecat s Livordínem. Konečně někdo rozumí. A kdo jsi ty? Livordín kupec. Mám takové tušení, že pro mě budeš mít nějakou práci. Bohužel. V jeskyni pod Vizimskými hradbami totiž zmizel můj přítel. Myslíš, že je mrtvý? Nevím. Zaplatím ti 200 orénů, když ho zachráníš, nebo aspoň slušně pohřbíš. Souhlasíš? Platím. Jasně, to je slušný. Můj přítel se chtěl dostat do Vizimy, přestože je vyhlášena karanténa. Proč šel zrovna do jeskyně? Slyšeli jsme, že se tudy do Vizimy pašuje zboží. Udělám, co budu. Můj přítel už se s obludami několikrát utkal. Pokud je mrtvý, znamená to, že nám hrozí nebezpečí. Zůstaň, kde seš. Tak, teďko přišel ten hňup. Jo, aha, to je Bart. Jo, ten, že někomu připomíná. A pak když řeknu, ano, jsem to já. Já Geralt z Riví, tak... Bojuješ nebo očumuješ? Co to bylo? Rozdáme si to? Vážně? Máš nějaký prachy? Bavit, každá sranda něco stojí, jak se říká. Uvidíme.
Tak jdeme zmlátit dědulu, no. Jich řekl bych, že to je nižší věková kategorie než Geralt z Rivie. Přece mu tomu zmaluju něco přes stovku, kolem stovky. I samozřejmě nemáme třeba na starýho Vesemira, kterým už jsou nějaký tři stovky pomalu. No pěkně si propadl přes ní. No, děda dostal na... Svrbí prach. Mě pěsti! Zase jsem prohrál. To jsem si mohl myslet. Tady máš prachy. Komu bych tady tak mohl dát potlavně? Prosím? Koná se ty pořád zajímavé. Tlustej Fred ti no, rád smaluje ciferník. Vysol hezky na stůl peníze. Kolik? 25 orénů. Jako prostě je to... Je to, že se boxuje. A prachy a tohle... Někdy jindy. Svědím že je hlavní... Žádná hlavní výzva? Fighter tady. Chceš nakládačku, cizinče? Zápasíme tady o peníze. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Uvidí. Tak úskok. Jen do mě, slečinko. Je nezavíj, že máme krásný dlouhý bílý vlasy. Špekoune. Co to bylo? Finish him. Vyhrál jsi, přivandrovalče. Seber prachy a nech mě být. Tak, a teď zbývá už jenom tlustej Fred, hlavní boss. Boss fight, co se týče toho... 25 orénů. Tyhle hospody. Jdu do toho. Ty skurvy, syne! Žádná výzva? No, prostě jednou mi dal hodně rychlou. No tak to šel rychle. A to jak se chlástal. Komu bych tady tak mohl dát potlavně? Vím, kdo by ti dal tobě. A odměna. Vyber si dvě láhve nejlepší pálenky a k tomu něco k zakousnutí, prsten nebo peníze. Peníze, protože to 100 orénů. 100 orénů. No, 125, protože mi vrátil těch 25, co jsem investoval. Plastev medu. Můžeme to vzít. Jo, co to bylo? Tak, tady zase antikvarista. Četo, takže mu to můžu střelit. A jo, koukám, že to... Že tady jsem předstřihl, znova natáčím. Nepročetl. Potřebujeme to pivce. Tyjo, to pivce jsou za tolik, jo, za 2 kilo. OK. Tak si přečteme tady to, co jsme koupili. Ne, kosmíl. Nemám ani Windru, snad někde jindy. Tak potřebujeme sehnat prachy. Samozřejmě já budu hrát tuhle hru víc než to, než vy uvidíte, protože to budu většinou obíhat ty okolí, lootovat všude možně. Abych prostě měl prachy a takový ze začátku.
prostě získat co nejvíc z toho, co to dá. Koukám, že už mám level. To je u toho zaklínače ta teďko malinká ta modrá čárka, to ukazuje, jak jsme na tom s levelem. Inteligence hodíme, co to je. Jo, při východu měsíce, tak to bude. Tak to hodíme semka, art máme trošku vylepšený. A co hodíme? Ocelo skupina. A ocelo rychlo. Hodíme meditačku do rána. Mám žízeň jako hru. Samozřejmě. Vevnitř by nám taky nabídli, ale za pět orénu, tak. A půjdeme semka, to znamená, půjdeme tady touhle branou za náma. V armádě je těžká služba. Jo, tohle když jdáš hospodu, viď? Tak vezmeme to doleva. Protože tady by měla nás čekat jeden kamarád. Poškvát. A dům, to je něco jiného. To zatím nic není pro nás, takže musíme doprava. To dostaneme pak zakázku, kterou máme u něj splnit. Není to, že ho kuchneme, ale že mu máme pomoct s jeho problémem, což budou vlastně archespory. Tak tady semka myslím. Jo, třeba bych... Mistr Lovčí, no, tak na ním půjdu pak pokecat. Jo, jenom ukážu, co to, co budu dělat vlastně mimo kameru. Vždycky takhle někomu vezmu tu baráku tady, ale tady se nám někdo... Samo tady takhle. What? Salantýr na petardy, kdy třeba jsou takhle chcíplí tady. Takže jako nikoho samozřejmě nezajímá. Prostě tam vyjdu, vylutuju, pokud tam žijou normální lidi, tak jako s nima zkusím pokecat. A to je tak všechno. Plus jim tam vylutuju něco. Tak a tady vidíme mistra lovčího, tak jdeme s ním pokecat. Vítej, zaklínači. Jsem místní lovec. Buď zdrav. Divíš se, odkud tě znám? Ne? No to nevadí. Co potřebuješ? Hledám nějakou práci pro zaklínače. No když už jsi tady... Povídá se, že na břehu jezera řádí nějaká příšera a požírá sedláky, kteří se vracejí pozdě domů. Možná se v kryptě usídlil ghoul. Nejdřív mi řekni, kolik za to dostanu. Vy zaklínači neděláte nic zadarmo, co? Zap tu potvoru, dones mi důkaz a já tě štědře odměním. Okay. Můžeš mi trochu popsat tu obludu od jezera? Vím jen to, že loví v noci u jezera a zabíjí lidi. No tak to je úžasné. Jak vidět? Ta příšera z krypty vypadá? Řekl bych, že to bude obyčejný ghoul, ale kdo ví, podívej se sám. No tak, ten nám toho řekl. Prozradíš mi, kolik ti platí za utopence? Ne, je to mé obchodní tajemství. Dej pokoj, děláme přece stejnou práci. No, zdá se. Tak kolik tedy? To je různé, ale průměrně tak 80 orénů. Já to věděl. Hned jsem tušil, že s těmi cenami není něco v pořádku. Klid, zaklínači. Takový pokrok. Jen zastaralí zaklínači ještě pracují za almužnu. A ještě mi nadávají do mutantů. Jaká práce, taková mzda. Co s tím chtěl říct? Ale nic. A tak slyšel jste můj mobil, takže tady udělám menší střih. Tak pokračujeme, výborně tohle máme. Tak co teď? Teď půjdeme tudy takhle k velebnímu pánovi. Že má nám dát další informace. Samozřejmě by se nám hodilo i někoho kuchnout, jo? To ne, že ne.
Přece nám potřebujeme koupit knížku o topivcích a ta stojí nějaký 2 kila. Takže možná to budu rabovat. Jo, že tady někdo žije, tak vezu do chaty. A nemá nic. Tak. Jo, pokecáme? Musím podojit krávu. No, úžasný. O, počkat, ona má bahenní stvůry, jo? No tak to, tak v tom případě se všechno no, vyřešilo. Jenom k tomu bahennímu pánovi se nechám tam dovíc takhle. Myslím, že nebudeme s ním ještě kecat, protože teďko máme v té kryptě a u toho jezera máme práci. Hlavně jsem líný otáčet kamerou. Aha, jdou kecat. Stůj ty, no, co jsi vlastně zač? Jsem zaklínač. A my jsme domobrana. Tak já půjdu. Musíme se podívat, zda nejsi nemocný. Další rupáci. Mám imunitu. O imunitě nic nevíme, musíme tě zkontrolovat. Tak co? Vypadáš divně, ale zdravě. Pokračuj. Tak s Bohem. No, výborně. Tak tady pokecáme s touhle. Ty jsi zaklínač? Jak to víš? Nedávno jsem někoho podobného viděla a zeptala jsem se na něj velebníčka. Nevím, jak se jmenoval, ale chtěl se dostat do města. Podařilo se mu do vizi mi dostat. Nevím, byl za velebným pánem, možná žádal o pomoc. Víš o něm něco víc? Nic, co bych už neřekla. Tak mi pověs něco jiného. Tak tohle střelíme, tohle střelíme, tohle střelíme, tohle střelíme. To maso vypadá divně. Přišel zčichat nebo nakupovat? Odkud je? Do toho ti nic není, jestli nechceš, uhni dalším. Nezdá se, že by tady stála fronta. No. S Bohem. První místo budeme kupovat. A jdeme tady dolů, kde bude starý kámoš. Tak tady pak počkáme do setní. Ne, vlastně na druhém břehu je to. No, to stejně můžeme počkat do setní. Nicméně tady bude starý kámoš. Zatracenej nečlověk, co tak čumíš? Zoltán čeva, já samozřejmě se blíží rvačka. Nechceme tude lidi. Co to děláš tomu trpaslíkovi? Je to nečlověk, oholí nebo plnou housť, co je ti do toho? Radši tě odtud vypadni. Bratříčkuješ se s nelidmi, co? Schovej zbraň, nebo přijdeš k úhoni. Zapte toho proměněnce. Řekli jste si o to. I skurvy, syne. Počkat, tak hop, jednička, skupináč. No já už o těch rasistech vlastně nemusím mluvit, už jsem to říkal u toho kovářského trpajsla. Chcipni, svině! A nejlepší hláška se blíží. Díky, že jsi to vyřídil s těma psama. Moment, Geralte, to jsi ty? Fuj, dopsí mateři.
Stalo se něco. Nevypadáš nejlíp. Zranili tě. A je tady. Typický zaklínač. Chcípne si, oživne, 5 let ho nikdo nevidí a pak se přijde ptát, jestli se dá co nestalo. Kdo jsi? Jsi ožralý, lebo co? Hen to jsem já, tvoj kámoš, Zoltán Čivej. Kde jsi byl celou tu dobu? To nemůžu říct. Neboj se, kámoško, Zoltánovi Čivejovi ničeho vysvětlovat nemusíš. Prostě tě rád vidím. Nerozumíš tomu, ztratil jsem paměť. Pamatuji si jen pár posledních týdnů. Víš co, Gralte? Napijem se jako za starých časů. Vypadáš, že tě něco žere. Moj kámoš se tu mal so mnou potkat, ale nikdy nedorazil. Možná má problémy. Nedivil by som se. Dal se k veverkám a dělal kšefty s havekáry. Veverkáři. Veverky jsou nelidi. Co si myslejí, že šisování spoza stromů jim zaručí rovnost. Havekáry jsou handlíři, co jim prodávají zbraně. Aha. Nejsem tu vítaný. Říká se, že zamor a besty možou nelidi. Našel by som si svého kámoša sám, keby to bylo jinak. Když něco zjistím, dám ti vědět. Díky, kamaráde. Řekni mi o těch veverkách něco víc. Jsou to nelidský usmrkanci, nakrmení romantickými pohádkami. Pozvedli zbraně, aby se za ty svoje ideály porvali. Za války s Nilfgaardem jich Emir zneužíval, aby v týle jeho nepřátel bordel dělali. Jak je? Znáš mě, snažím se o vizimně rozjet kšeft s věcma z Mahakamu. Nic víc. A mimo to na mě tlačí Breckenrixové, chápeš? Breckenrixové? Mám si zobrat Eudoru Breckenrixovu. Ale můj budoucí tchán je až moc materiálově zaměřený. Šachta společný záměr. Kde jsem po válce pracoval, se ukázala být úplně na huby. Ne, časy jsou skurvené. Jak to řekne, krásně na rovinu. Když nejsem zastánce takovýchto slov. Já se divím, že si ještě nevzal. Jak je? Zná. Když o tom mluvil už na konci knihy paní Jezera, což bylo před 5 let před tímhle. A Mahakam to je taková obdoba Khazad-dûm ze Středozemě v době jejich největší prosperity. Mahakam a vynáší to? Snad jo. Dost jsem do toho po válce nainvestoval. Prachy se musí točit. Mám pocit, že na to si měl talent vždycky. Geralte! Musím jít. Promluvíme si později. Jo, tak vyluzujem tyhle blbce. Zrezervě i meč vezmeme lidem. Tak to se bude hodit. Tak vyberem tyhle sudy. Což znamená penízky. 22 oren, ty vole, jsme boháči. Tak, ohniště. Nový talent ještě nemám, nicméně se hodím meditačku. Co to bylo? Protože prostě chci. Protože můžu. A teďko chceme... Počkat, kde jsme tady a... Chceme jít na druhou stranu. Takže musíme tudy takhle. Přes most, protože tam na nás čeká ta zakázka. S tím velkým papivcem a myslím, že je to za 200 orénů snad. Což se prostě vyplatí. Počkáte, už jsem to přiběh. Máme za mlýnem. Přičem doufám, že se mi podaří dneska pro vás získat druhou kartičku, na kterou určitě všichni čekáte. Řeknu, ty boho, oni tady ještě nejsou.
A do hajzlu, to znamená, že musíme zpátky a musíme meditovat ještě pár hodin. Nicméně si tady označíme mín. Halo, Gervante. Jako chce to ohniště, no. Nechci nic říkat, ale měli byste rychle zdrhat dovnitř. Za chvíli tu nebude bezpečno. Na to myslím vážně. Tohle je moje hořící, nicméně můžeme vlastnout i toho. Takže nejdeme tak daleko. Hodíme takhle 3 hodiny, protože ty potvory se tam objeví v noci až. Tak výborně, už máme noc, tak můžeme na to. Takže musíme tudy takhle pěkně. To je samozřejmě nějaký dopevce. Tak pojďte kluci. Šup. Tak, skupináč. Slípni parchante, tak. Cvakneme jední vaštovky, ať se nám doplňují HPčka. Mozek si topivce, mozek si pivce, někdo ho myslím bude chtít. Snad Abigail. Už jsme ještě nebyli, ale je to místní čarodějka. Když samozřejmě se v Geraltově přítomnosti řekne čarodějka, tak Geralt už větří příležitost. A vy víte, kterou příležitost myslím, přece jenom. Omezil jsem tuhle hru 18+, tak to nemůže být pochyb. Tak, tamhle budou. Už tam chodíme jedni topiví. Přičemž najdir. Pojďte kluci. Bude party. Budeme potřebovat silný styl. A nebo jeden trik. Hop. Garante, proč neběž? Co je? Dobře, tak poodběhneme, ať se nám doplní HPčka trošku. Akorát nechápu, proč nechce s ním fajtit. To pytle, tak mám ho koukat rychle, jestli jasná? No jasně, to pivce se musí rychle stále na gůli, je silný. Cípně hajzle. Tak a teď si jde vylutuj. Tak a teď koukejte, jakou máme krásnou trofej.
Jinak s něj, i když vypadá, že má furt celý ksicht. Všimšel jsem mu ho stáhl nějak. Zakázka na topivce, někdo no, chtěl určitě. To rozkládá hodně rychle. Tak aha. Teď kde to bylo? Tu domlina je myslím zamčený. Zamčena přesně jak jsem čekal. Za tohle bych zasloužil vyšší žalud. A sakra, tady je Buckhurstů plno. Buckhurstů. Jo, vidíme tady prvního psa, co chcít, a bude z ní Buckhurst, což je samozřejmě blbost. Jo. Geralte, už ti to dá. Tady na tyhle blbce bych... Tyvoho, jich je tady nějak moc, jo? To... No, jo, a ti troubové taky pochřípali. Rip boys. To máte za to, že jste mě chtěli prohledat. Tak, počkat, tady den. Já bych to vzal spíš tu takhle spodkem. I když jsme tam ještě nebyli. Tak sud vezmem. Počkat, můžeme vstoupit. Hra se ukládá. Já vezl tady k tomu dětkovi, co? No to tak. Tak ho probudíme, přece tam dědek usne zase rychle. Zhyň! Zmiz! Ať tě sežehne věčný oheň, synu pekel! Klid, otče. Chci si jen promluvit. Není o čem. Ale je, hledám salamandru. Prý se tady občas objeví. Kvůli tobě nás zabijí, odejdi! Dokážu se odvděčit. Co máš na mysli? Prý máte problémy s bestií. Potom ti nic není. Jsem zaklínač, mohl bych vám pomoct. Nedávno tu byl další zaklínač. Jmenoval se tuším Berengar. Slíbil, že bestii zabije, ale jakmile ji uslyšel, vzal nohy na ramena. No. Tomu se mi nechce věřit, ale já nejsem Berengar. Pokud chceš, abych uvěřil v tvé dobré úmysly, musíš zanést lidem světlo věčného ohně. V okolí vsi se nachází 5 různých kapliček. Snad si nemyslíš, že oheň bestii odstraší. Tohle není nějaký obyčejný zatoulaný pes. Věčný oheň, nevěřící! Samozřejmě, že bestii odstraší, jelikož bylo řečeno. Ačkoliv jeho duši mrak temnot halí a obličej hrozivý má, nesuď ho rychle, neboť v noc nebezpečí plamen ponese. A ještě, pouze v záři věčného ohně nalezneš bezpečí. Dobrá, ale bude to stát 100 orénů. Dobrá, ale pamatuj, v noci musí věčný oheň zářit ve všech 5 kapličkách. Hledám muže, kteří nosí broš ve tvaru salamandra. To není moudré. Proč?
S takovými není radno se zaplétat, pokud na onen svět už nespěcháš. Vypadám na někoho, kdo se bojí. Už dřív se tady jeden zaklínač ukázal. Taky na hubu silný vypadal. A vidíš ho tady snad? Ne, protože utekl. Já nemám ve zvyku utíkat. Neposmívej se salamandře zaklínači. Celá ves se jich bojí a má důvod. Pamatuj, musíš přesvědčit nejenom mě, ale i místní lid. Co pro tebe můžu udělat já? Já si přeji, abys zničil bestii. Pokud chceš přesvědčit ostatní, měl by ses obrátit na Oda, Mikula a Harena. Uvidíme, jak si poradíš s jejich problémy. Odo, Mikul a Haren, to jsou nějaký místní starší. Všichni je znají a uznávají. Odo je bohatý, Haren je kupec a Mikul strážný. Získej si jejich důvěru a získáš si důvěru vesnice. Uvidíme. Počkej, nebudou ti věřit, pokud nebudou mít důkaz, že tě posílám. Vezmi si tenhle prsten věčného ohně. No, zajímavý. To je ten neutrální prsten. Věčný pán je hajzlo. Teda věčný. Velebný pán. Mluv rychle. Slyšel jsem, že církev věčného ohně platí za zabíjení utopenců. Ovšem, pokud to dokážeš prokázat. Mám hlavy utopenců, to snad stačí. Tady máš odměnu. Ať ti věčný oheň svítí na cestu. Je to prdele. Jestli to tak můžu říct. Tak smlouva na utopence je hotová, což je super. Tady mu to vybrakujem. Ale výnos tu jsou tak to... Je autap. Výnos tu jsou tak to se samozřejmě zabavuje. Nové talenty, jasně, z toho nechci být. Říkám, víno, tu som tu se zabavuje. Hitlino proroctví. Blablabla, víceméně co říkal minule. Alvin, bez čipmánků. Momentík. Tak, a... Ne, to jsem nechtěl. Tak. Máme talenty. A silný dáme takhle. Lepší než tohle. A to vidím. Tak, hodíme to do rána, meditovat. Protože co se týče času, a vy určitě si to vidíte líp než já teďko, tak no, mě ukazuje, že počkej natáčení zbývá tak 6 minutek. Samozřejmě jsem to nezapl úplně včas, ale it doesn't matter. Ohniště tady si najdeme, jak mě to tam dovede. Nudím se k smrti. Troška to je tady vyznačený, ne? Svatyně, svatyně. Dům Abigail, olovčí je tady až. No, to je jedno. Jako sice mi zbývá nějakých 5 minut ještě, jo, natáčení, ale... Kdo říká, že to nemůže být třeba minuta 10. Dlouhý video. Tady jsou samý pobudové. Rváč, hrdlo, hřez, žebra. Ale ostatky jsem tu nechal, jo? Tady nemůžeme, to je jedno. Ne, tady... Nejhorší je, že tady se nedá skákat. To mě prostě tak štve. It's so annoying for me. Prostě je to nepříjemný. A Geralt by taky mohl aspoň umět sprintovat trošku.
Jako tahle hra je celkem malá, má svět. Má celkem malý svět. Ještě to není takový super open world jako v tom ve Vědmákově trojce. A to je ten, kde jsme. Tady svatyně, krypta, dům Abigail. U tý se zastavíme. Ty se zastavíme, tam poví taky pár informací. Samozřejmě mě to tady vede k ovčímu. Počkat. K Abigail je to tu, tam je to ke kryptě, tam bychom úplně nechtěli ještě. Tak dům Abigail je myslím tenhle. Abigail to je místní čarodějka. Ale není tak mocná jako jen Tris. Bolí mě břicho, ta proklad. Jen Tris a takový. Tady Pilehard. Úvod do magie, to si vezmem, přečtem. Ale vy ne? Přesadel mám dost. Ty jsi mě zachránil, viď? No, pomáhal jsem při. Zajímalo by mě, co teď se mnou bude. Čekáš, až přijdou tví příbuzní? Ne, moje rodina už nežije. Ryb. To je mi líto, hochu. Sotva jsem je znal. To je ale velký meč. Občas mám pěkně divné sny. No, je to totiž taky prý dítě starší krve, ale nějaký hodně slabý dítě starší krve, ne jako Ciri. Docela věrně udělaná panenka. Připomíná muže, k čemu asi je. Zaklínač, vítám tě. Co se mu stalo? Spousta zákazníků to tu na mě zkouší. Myslí si, že jsem děvka, jenže já jsem čarodějka. Budu si to pamatovat. Ale neboj, nejsem úplně zlá. I hříšnice se může polepšit. Hej, já chci s tebou mluvit. Co chceš? Našel jsem tvůj dopis. Máš ty lepky Bargestů? Ještě ne. Tak si pospěš. Kolik jich musím mít? 10, myslím. Co chceš? Můžu se tě na něco zeptat. Jen se ptej. Porazí tvoje magie i přízračné psy. Tvůj meč na ně nestačí? Slyšela jsem, že zaklínači nosí dva meče. Stříbrný na nestvůry a ocelový na lidi. Oba jsou na nestvůry, jenže mě bohužel ten stříbrný chybí. Můžu ti vyrobit jednu mast. Když jí potřeš meč, bude v boji mnohem účinnější. I proti přízrakům. Formule stojí 30 orénů. Můžem. Prodávám různé ingredience. Najezanskou sůl, ginackou kyselinu, vinný kámen, sádlo. Díky. Místo najezanských solí můžeš použít okvětní lístky čemeřice. Můžu se tě na něco zeptat? Jen se ptej. Vidím, že se o Alvina staráš. Myslíš, že bych opustila sirotka? A kromě toho má talent. Co tím myslíš? Má takovou moc, že jí skoro nezvládá. Dala jsem mu na noc nějaké bylinky, takže prozatím spí dobře. Máš charakter. Jen málo kdo by dobrovolně živil další hladový krk. Blíží se zima a když budu mít hlad, dám si ho k večeři. Ti zdejší vidláci si to určitě myslí, mají mě za stvůru. Asi stvůra? Každý z nás má v sobě stvůru. Tak, schválně. Co mi můžeš prodat? A to bych nechal spíš na tamtoho. A já teďko zrovna nechci vařit úplně žádný ty elektvárky, tak tady můžu prodat pár těch blbostí. Tak. A jeden barges mi chybí zaraza. Tak jo. Takže to byla Abigail. Skočíme do krčmy. A poté zamíří
odezdáme tu hlavu tady tohohle velkého topivce. Což samozřejmě nebude zase takový problém, jo. Myslím, že dostanu 200 orenů, i když možná bych mohl skočit nejdřív zatím. Jasný, díky za připomenutí. Naskočím zatím lovce nejdřív, teď se jenom dostanu kapitál na to, aby jsem mohl koupit knížky. A knížky to je to nejdůležitější, co potřebujete v téhle hře. Vítej. Nesu hlavu té příšery od jezera. Na utopence dost působivé. Skoro to vypadá u svaté Melitele. Fakt je to topivec, tak za toho ti dám 200 orénů. Zbohem. Tak, 200 orénů, výborně. Skočíme semka. No, můžu to vylutovat, ne? Tak ne. Takže jsme odevzdali tu jednu hlavu, pak v kryptě bude ten velký ghoul, což je samozřejmě tady. A pak ještě zajdeme semka do jeskyně pod hradbami, kde nám Livor Dean slíbil 200 orénů za to, že pohřbíme jeho kámoše. Protože samozřejmě pokud si někdo najme zaklínače Geralta na to, aby mu zachránil kámoše, tak je mrtvej ten kámoš. Zoltán! Pojďme se napít. Ty pajzlisko jedno. Tak, pojď. A ještě jedno. Tak vizimský šampiony jsme vypili, když jsme u té vizimy. Pakuj si to preč, Gra. Geralte! Našel jsem tyhle divné trpasličí kostky. Však ty jsou na kostkový poker. Náramná zábava. Není třeba se na to soustředit jako na karty, ale napínavé je to stejně. Kostky jsou náš trpasličí vynález. Po válce se hodně rozlezl, ale na tém není nic divného, bo ho každý žoldák hrál. A samozřejmě jsem vám slíbil tu kartičku, nebojte, bude. Jak se to hraje? Tož si to rovnou zahrajeme, ukážu ti co a jak. Tak jo, hodit. Je šestky OK, jinak nic. Co Zoltán? Ten nemá. Do... on hodil postupku totiž. Dobře, dvě dvojice. Hraje se na tři vítězní kola. Tak, a on má 6-2, 6-2. Ne, já musím tady hodit z těchto tří něco, abych vyhrál. Je to, mám trojici, na to nestačí. Ne, tak prý stačí. On taky. Divil by si sa, jak populární to je. Dá se tím vydělat pořádná kupa peněz a hned ju zase jít ztratit. Jsou i taci, co tu beru hodně vážně. Jo, tohle je taky dobrá hláška. Jak můžu vstoupit do hry? Nikam nevstupuj. To není sekta. Ale pamatuj, profesionály nestrácejí s nováčkami čas. Můžeš mi pár hráčů pro začátek doporučit? Tady kolem hraje Odo. Ten na tem aj dost vydělal. A Haren a Mikul občas hrajou. No a můžeš si to rozdat i se mnou. Všichni jsou lemry, až na mě. Praví hráči sedají vo vizimě.
Ale neboj se, dám ti náskok. A kdy uznáš, že už nejsem začátečník? No, když vyhraješ pár her, pak se věci rozjedou sami. 3, 4 a budeš mít jasno. Zůstaň, kde seš. Geralte. Já chci se pomstit, Zoltane. Nic, jo? No tak to není dobrý. Počkat, já mám postupku. OK. OK, já mám postupku. Remíza? What? Jako, počkat, on hodil úplně to samý, to je cheater. A necháme samozřejmě tu dvojicu, co máme, a hodím ostatní. Do hajzlu. Já prohrál tohle kolo. Jako jestli prohrují tohle kolo, tak jako to tam vyhraje. A do kelu. No tak. Zoltane, ty šmejde, ty jsi mě oškubal. Geralt je nametený, takže mu to potrvá půl hodiny, než si... No, dobrý. No dobrý, tak. Máme na to koupit něco, co jsme ještě nečetli. Četl. Ty už jsou četl a ty jsou za 200 tady. Tak si přečteme, co jsme koupili. Tak. Já tohle jsem nečet. No dobrý. Tak. 250 to je hodně, 200 to taky nemáme, zatracený Zoltan čevaj. Tak jo. Ne, vlastně to není všechno, jsem vám slíbil tu kartičandu. Já vám slíbil kartičandu, takže to musím co dodržet. Nemusím, ale můžu. Tak. Zameditujem si. A teď jenom... Kde to bylo? No tak prostě to oběhneme tady v noci kolem. Myslím, že to byla křižovatka u baráku. Možná tady? Já teď fakt nevím. Možná tady, tak si to označíme a uvidíme. Samozřejmě v noci budeme potkávat Badghersty. Brahou, chyť se toho mordíře! To není déšť, to je snad vodopád. Tak můžeme za Abigail si vybrat odměnu. Jo, ono je to přímo tady, super!
Slečna Vesna má neznamená. Buď trochu drsný. Ty jsi nějak divoká. Výborně, tak ono je to přímo tady u hospody. Tím líp. Jen přes mou mrtvou. Už se nemůžu dočkat. Pomoc! Zaklínači! Jděj do hajzlu, tady nejsou žádné potvory. Na souboj se zaklínačem nemáš koule, co? Drž ho, boděvko, já ti ukážu, jak vypadají pořádný koule. Jenže ty o ně brzo přijdeš. Tohle budeš litovat. Tady poteče krev. Jak moc si drsnej? Geralte. Už se nemůžu dočkat. Ghoul! No do pěruna. Pošlu tě do hrobu. Pomůžeš mi? Musím se dostat domů. Samozřejmě. A ten ghoul prostě. Na toho silnej. Ty vole, moc hápek nemá teda holka. Moc hápeček teda nemá, jasně. Tak to radši uložím. Doprovodíš mě domů, nebo ne? No doprovodím samozřejmě. Školy zraky. Je důležité, aby nám neumřela, jo? To je hlavní prostě, o co nám tady jde. Musíme ji ochránit. Protože jinak nebude kartičadna. No. Jsme tak ve 4/10. To bylo dobrý kombo, Geralte. Tak já chci ostatky. Nevím, proč se mi to občas nefunguje a že nemůžu použít AR. To jsou ti pekelní psi. Neboj se, už jsou pryč. Jsou pekelní, jenom z jiného světa. A ano, my... Ty vole, tam je ghoul, toho nechceme vyprovokovat zatím. Nevidět, že tady v noci opravdu rušno. Tady si to můžeme střihnout. Samozřejmě Vesna úplně stíhá pohodu.
No prostě je to bezpečně dovíc, přičemž. Ne! Dopěruna, ona chcípla, jo? To není dobrý. Ale dobře, tak tady to, takže uděláme střih a až ji prostě se mi povede víc do toho dní domů, tak se znova připojím. Takže střih. Tak pokračujem, jenom jsem to, jsem řekl velebnímu pánovi, že to, že už vlastně jsou to, že už je to bezpečné, že už jsem zanesl všechny ty i svíčky do toho, do těch kaplí. A že to překvapivě nefungovalo. A on, že to je kletba, že za to může čarodějka Abigail. Což je samozřejmě zase blbost. Protože proč by to dělalo, když jí to samotnou ohrožuje víceméně. Tak. A jsem slíbil, že ve snu doprovodím domů, což jsem taky udělal. I když mi pár chvíli cípil, tak jsem to rich whipnul a vypnul. A pak si s ní domluvil tady sraz u mlýna. A ne kartička. Konečně. Z tohohle místa mi běhá mráz po zádech. Přinesl jsi víno, jak jsem prosila? Tady tusonské. Ah, díky. Už se nebojím. Tak co, ukážeš mi mlýn? Jistě, obhlédneš si všedle libosti. Dá mi první. Ale možná bych neměla. Ještě si zašpiním novou sukni. Ženský. Neboj, zaklínač najde řešení i na tohle. Koukej, kam lezeš, Magore. Bužerové prostitutky. Co je? Ve starým mlýně zase straší. Oh, měli bychom najít nějakého zaklínače nebo mága, aby to prošetřil. A ty nikdy nejsou na blízku, když je potřebuješ. Uvidíš, nestvůra, co je tu dneska, tu bude i zítra. Jasný, ale proč všechny ohrožovat? No, jeden zaklínač je blíž, než si myslíte. Tak doufám, že jste spokojený. Protože výbava není nejmenší. No a to je konec dnešního dílu. Děkuji moc, že jste se dívali. V popisku videa naleznete vše potřebné, není toho moc. A u dalšího videa zase někdy. Aloha!